Nadie. Vos sos el tata. Vos sos el tata. Vos sos el tata. Vos sos el tata. Vos sos el Vážení smuteční hosté, je to prosté. Pochováváme basu a proto jsme dnes svolali celou naši kasu. Dnešním dnem se na 40 dnů rozloučíme s naší kamarádkou, přítelkyní, tvrdičkou muziky, lupačkou, srandistkou, pokušitelkou a hudební bohyní. A to se zármutkem nyní. V čiltě basu žádáme, abys nám prominula naše viny a pokušení a prosíme tě za odpuštění. Vzpomínáme na celoroční veselení a pak na bolestivě vystřízlivění. Kdo rum a víno pije, toho ani pan Token nezabije. Kdybys toto pasičko všecko pila, možná, že by se ještě žila. Vážení pozůstalí a sešlí, připadla mi dnes nelehká úloha promluvit při dnešním pohřbu basy. Ach, ty naše ubohá! Tak už si dovrzala naše basička. Tak už si dovrzala naše basičko, ale neloučíme se s tebou na věky. Procitneš nám zase brzičko. Teď si odpočívej směle, celý rok tě bylo až do Haleluja. Napijeme se. A nezabřučíš více. Smutným a bolestným žalem se s tebou loučíme. Srdce nám bolestí a lítostí puká. Lkáme a naříkáme nad tvým odchodem. Co se to tam dohadujete, tetky? Nechceme na pohřbu žádné pletky! Zármutkem duši, pláčem, jak se sluší, dotře vám, milé basičky, padají naše slzičky. Já budu potěžit po basičce kutra. Spolí ruka. A já si jim vinohrady, slíbila mi to. Vidíš to, sestry? A je ta vpravo, ta vdova.
Ochraňuj nás, Baso, od celosvětových finančních krizí, protože peníze z účtu nám čím dál tím víc mizí. Ochraňuj nás, Baso, od jednotné evropské měny. Za eura bychom hovno měli. Ochraňuj nás, Baso, od zdražení ruské ropy, protože už teď platíme za benzín jak hloupí. Ochraňuj nás, Baso, od zavřených ventilů ruského plynu, jinak kurňa nepřežijem letosní mrazivou zimu. Ochraňuj nás, Baso. Ochraňuj nás, Baso, před chorobama a nemocí. Když platíme v lékárně, tak jsme všichni na mrtvici. Ochraňuj nás, Baso. Ochraňuj nás, Baso, před podluvama zlých lidí. Jsme ženy veselé, tak co furt na nás něco vidí. Ochraňuj nás, Baso. Ochraňuj nás, Baso, před zlomeninama nohy. Stále nacvičujeme tance na hody, takže máme k tomu vlohy. Ochraňuj nás, Baso. Odpust nám to, Baso.